Já jsem se hlásila do Hořic v roce 89 na jaře, to znamená úplně poslední rok komunismu. A protože jsem chtěla dělat nějakou výtvarnou školu. A ty talentovky jsem se připravovala intenzivně, věděla jsem, že se tam v předchozích letech dělala ruka a zvíře, takže prostě jsem několik týdnů předtím doma modelovala ruku a zvíře do kolečka prostě. No. Takhle, já jsem očekávala, že přijdu na školu, kde nebudu sedět v lavici a koukat na tabuli, proto jsem šla také na uměleckou školu, to se jako splnilo. Nicméně, co se týká toho umění, vlastně ze začátku jsme tam žádný, jako nic kreativního nedělali. Ve 12 letech mě napadlo, že bych měl být sochařem a že nechci vlastně dělat nic jiného, protože taky mi ani spousta jiných věcí nešla, ale tohle mě strašně bavilo. Když jsem se dozvěděl o hořické škole, tak to bylo úplné vysvobození, že bych mohl jít na nějakou školu, kde se můžu věnovat sochařství, tak to bylo parádní. A měl jsem taky romantické představy, prostě jsem čet různou literaturu sochařskou, prostě o Rodénovi a Kámen a bolest a tyhle ty věci. Když se mi trošku jako rozprášili nástupem na tu školu, ale rád na to vzpomínám, na tohleto období. Madej, líbí se ti tady? V roce 80, 81. No, já jsem říkal, líbí. Tak zkusíš to? Já říkám, zkusím. No. Takže takhle, takže jsem si podal přijímačky. No tak talentovky byly klasický, že jo, kreslilo se prostě zátiší, pak se kreslí z hlavy nějaký zvířata. Já si pamatuju, že jsem kreslil nějakého nosorožce, krevetu. Ta jako docela jako pobavila kantory kreveta, jo, ale nevím, mě to přišlo, prostě nějaký zajímavý zvíře, koně jsem neuměl tenkrát pořádně. Jo. No a zároveň jako já vlastně k těm hořícím jsem měl i takový vztah, že když jsme tam s rodičmi jezdili na vejlety, tak jako já byl fascinovaný Godardem, jako že tam tou galerii plastik pod čirým nebem, jo, takže. Tak já jsem studovala v Hořicích v roce 92 až 96 obor sochařství. Jsem z umělecké rodiny, rodiče jsou muzikanti a když zjistili, že nepůjdeme v jejich šlepějích, tak jsme se rozhodli, že půjdeme touto cestou a říkám my, protože mám mladší sestru Markétu, ona nastupovala do Hořic stejně jako já, ona šla z osmičky a já z devítky. Proč jsme se hlásili do Hořic? No tak my jsme od malička rádi kreslili, malovali, tvořili, připravení jsme byli. Já jsem se dostala do Hořic, do Bechyně i do Turnova na šparkárnu. A vybrali jsme si Hořice, protože jsem z Hradce Králové, bydleli jsme v Hradci Králové, takže jsme to měli nejblíž a i ta sochařina vlastně nám byla taková jako vlastně nejbližší. Je to zvláštní v té době, ale nějak nás to tam táhlo. No, já jsem začal dělat nějaký sochy úplně s nějakou přirozenou cestou, že mě to zajímalo už někdy v 10-11 letech. Jsem používal různý materiály, vytvářel jsem z toho nějaké věci a vlastně o tom, že jde studovat nějaké sochařství, jsem se dozvěděl až v devítce na základní škole, že mi to řekl nějaký spolužák, že by tam chtěl jít na kamennictví a že tam mají obor socha. Tak jsem se rozhodl, že bych se tam chtěl přihlásit, že to je jako to, co mám rád, to, co bych chtěl dělat. Po nějakým jako asi třeba 3/4 roce intenzivních příprav jsem se dostal teda na poprvý a byl jsem tam, no a ta škola byla hodně teda zaměřená na jako to řemeslo, na kamenosochařství, takže jsme začali hodně jako dělat do kamene a to je taková jako činnost, kde člověk jako zažije hodně bolesti, je to vlastně dost náročný fyzicky, takže to dá člověku, když do toho začne pronikat, tak to dá člověku takový jako sebevědomí vlastně. Tak já když jsem do Hořic přišla, tak jsem přišla v září 89 a to teda panoval ještě takový ten tuhej komunismus a ta škola byla pro mě teda jako extrémně nudná, protože na kresbě jsme kreslili rovné čáry,
V dílnách jsme sekali válec z Božanovského pískovce, což je ten nejtvrdší, ten teda dali holkám, což byla teda podle mě jaký šikana. Jako jasně chápu, že čáry jsou, aby se uvolňovala ruka, což nám nikdo neřekl, jako že to je na uvolnění ruky. Proč jsme sekali válec, to nám taky nikdo neřekl, asi to měly být zřejmě jako nějaký základní dovednosti, ale v podstatě nikdo nic nevysvětloval, jenom jsme tam dělali tyhle ty nudné věci. Ta škola byla velmi jako nepodnětná a nepodporující, jo. Takže tak. Pak po té revoluci se ale všechno změnilo. Já když jsem vlastně přišla do Hořic, tak mě se tak jako otevřel ten svět, tady ten sochařský. Bylo to něco úplně jiného, tak jsme tak nějak jako ožili. Začali jsme chodit do hospod a stalo se to, že asi po měsíci jsem dostala podmínečné vyloučení a trojku schování a vyhodili mě z internátu. A to pak začal ten jako pravý život, středoškolský bych řekla. No, tak to se se mnou tak jako táhlo celou dobu, ale naštěstí jsme měli pana Wagnera, který byl teda úžasný učitel, osobnost, která nás jako si myslím poznamenala na celý život. Samozřejmě to studium se odehrálo ještě v době vlastně minulého režimu, že rok 81, když jsem začal studovat 84. Tak už to nebyla ta tuhá normalizace, ale samozřejmě jako všechno to bylo pod vlivem komunistické doktriny. Jako to, že jsme furt dělali figuru zátiší, kopie antických soch, renesančních a tak podobně, což mě trošku už pak až krkalo, slušně řečeno. Ale zase zpětně ohlednu to, tak si myslím, že jako ta masáž, kterou jsme dostali v takový ty klasický kresbě a klasický modelařině, jako že určitě to nebylo od věci naopak. Jo. Takže, hele, ono to je jako na každý škole, jo, že máš nějakou prostě tu výuku, která je jakoby oficiální, ale pokud si s určitýma kantorama nějak padneš do boka nebo nějak souzníte, tak samozřejmě dostáváš informace i takový, který jdou mimo ten oficiální výukový program. Což na tohle jsem to štěstí měl. Vlastně jsou to 90. léta, takže ty lidi, kteří tam učili, tak studovali třeba, nevím, v 70. 80. letech. Tam panoval takový úzus, že nejdřív by se směl jako naučit řemeslo a potom si můžeš dělat to volný jako umění, takže se tam hodně sekalo, že to byla kamenická škola, takže se hodně sekalo do kamene, dělali se kopie, kreslilo se, modelovalo se. A my jsme měli velký štěstí, že jsme měli Dášu Štěpánkovou jako třídní učitelku, kterou jsme potom nějak uprosili, aby s náma zůstala po celý ten čas v Hořicích. A ta to měla trošku jinak, takže jí zajímalo spíš nějaký volný sochařství a volný vyjadřování těch lidí, aby si šli za nějakýma svýma přirozenýma tendencema. Ale díky ní vlastně jsme jako od začátku jeli jako plnohodnotnou nějakou sochařskou jako přípravu a bralo se to jako umění díky ní už od začátku. Jo, ale všeobecný, protože tam bylo víc profesorů, to klima bylo velký, tak spíš bylo tam důraz nějaký důraz vedený na nějakou řemeslnou jako přípravu. No, tak já myslím, že ta škola byla výborná v tom, že vlastně to město celé bylo jako studentský a člověk se dostal jako z toho prostředí té základní školy, kdy jsem byl jako zmatený trochu a nevěděl jsem moc, kde je moje místo, tak tam byli lidi, kteří byli jako podobně zaměřený jako já, takže v tomhle to bylo jako skvělý. Typ výuky probíhal tak, že my jsme tam měli akademického sochaře Michala Moravce, který vytvářel hodně jako nějakou figurální plastiku z pískovce nebo odlejval do nějakých kovů a byla to vlastně taková mistrovská škola, dá se říct. On byl jako hodně sebevědomý, furt dělal nějaký forky. Mě měl rád, protože jsem byl jako velký, silný, takže si mě sebou mohl brát na různý kšefty, takže mě občas vytáhl ze školy a jel jsem s ním instalovat nějaký sochy. V tom to bylo vlastně dobrý, protože jsem naživo viděl, jak funguje ta umělecká praxe. No a pak právě přišla revoluce a najednou tihleti lidi, kteří tam učili a byli takový jako sebejistí a vozili se po těch 14-letých studentech, tak najednou jako velmi znejistili. A při té revoluci vlastně si myslím, že to byl taky jako iniciační zážitek, ta revoluce, jsme najednou jako zjistili, že můžeme jako cokoliv.
jo? Že umění může být cokoliv, doba se jako změní, jako všechno bude jinak, jo? A to bylo jako velmi silný a i ty lidi se tam víc stmelili, jako myslím studenti. No a pak po té revoluci tam začali chodit zajímaví lidi. První přišel čerstvý absolvent z AVU, René Tikal. A to bylo jako hrozně jako svěží vítr tam, jo? Že předtím se tam jako velmi kladl důraz na tu řemeslnost, to bylo jako to číslo jedna, to nejdůležitější. A teď já jako nejsem úplně jako řemeslně zručná, úplně mi to jako nešlo. A teď přišel ten René a říkal, a teď chci jako něco od vás, nějaký jako vaše dílo. A teď vlastně všichni přinesli takový jako nějaký dokonale právě technicky udělaný jako hezký figurky. A teď já jsem našla smeťáku nějakou starou hlavu omlácenou, která se nikomu nepovedla, zamatala se mi do nějakého králičího pletiva a vlastně nějaký blbost. No a on říkal, jo, tohle se mi jako líbí. A já jsem si říkala, tyjo, to snad není možný. No ale jako v tu chvíli to byl zase pro mě takový jako velký impuls, že zase můžu cokoliv. Můžu jako cokoliv a je to v pořádku. Tak to byl první impuls, René teda musel odejít, že se tam dostal do konfliktu jako s tou starou gardou těch učitelů a přišel Vojta Adamec. A to byl jako silná osobnost, člověk, který byl vlastně jako za komunismu perzekuovaný, ale byl to vlastně jako první opravdový umělec, se kterým jsem se v životě potkala a ten mě jako životně taky jako nasměroval, dá se říct. A bylo to jako výborný v tom, že on měl v té škole kabinet, kde pracoval a bylo to vedle dílen, kde my jsme pracovali taky, takže ta konfrontace opravdu s tím opravdovým umělcem, který jako vedle a tvoří ty opravdový díla a chodí občas nás jako korigovat, to bylo úplně jako parádní. Jo. No tak já vlastně tady, že tak jsem zmínil právě jako Dášu Štěpánkovou, kterou jako teda mnozí z nás opravdu jsme ji tak nějak jako milovali, protože ona byla právě jedna z těch pedagogů, který s náma byli ochotní se bavit právě i o tom, co šlo mimo ten oficiální program školy. Jako vím, že mě třeba i půjčovala nějaký knížky, že já už v té době tak nějak jsem se jako vlastně našel v tom konceptuálním, reduktivním a vlastně v něčem, co šlo úplně proti podstatě oficiální školní výuky. Tak pak samozřejmě to byl právě ten profesor Čapek, který prostě neměl rád komunisty. Jo, a vlastně nějakým způsobem taky měl čuch na to, že když někdo trošku se vymykal tomu análnímu alpinismu, který tam i provozovali některými spolužáci, jo, tak jako vlastně jsme si rozuměli taky, což bylo super, jo. Takže jsme občas tak chodili na čaj, na pokec, jako třeba k těmhletěm kantorům i do kabinetu a to vlastně bylo to, co mě hodně dávalo v té době. No, já jsem měl velký štěstí v tom, že když jsme byli ve čtvrtém ročníku, tak a nastoupil tam umělec Martin Z, který byl skvělej a vlastně se o nás zajímal a zajímal se o to, co třeba chceme říct, nebo jakým způsobem přemýšlíme. Ukazovali jsme mu věci ve skicácích a vlastně nám trošku jako otevřel to přemýšlení nad jako volnou tvorbou z hlediska nějaký třeba perspektivy dalšího studia a vůbec jako nějaký výtvarné činnosti. Bral nás na různý jako výlety a bavili jsme se o sochách a vlastně nám úplně jako otevřel další svět. Ta, jako ta figura, která pro mě byla nejdůležitější na té škole, to byla právě ta Dáša Štěpánková, která měla jedinečný přístup ke studentům, takový jako jemnej, což jsme teda kolikrát nedocenili, ale takový respektující. Takže všem jako vykala, a, což pro nás byl šok, protože do té doby člověk měl pocit takového nýmanství vlastního, ale ona měla pocit, jako, že se budeme bavit jako umělci na nějaký stejný jako úrovni, takže to bylo hrozně ze začátku šokující, ale zajímavý a respektující. Takže i zpětně, jak to hodnotím, tak to byla takový tahoun jako vlastně té školy, nenápadnej. Měl jsem rád i sochaře Moravce, kterýho teda my jsme neměli na nic, ale vzpomínám si, že často jsem s ním měl takovou domluvu, že jsem ve večerních hodinách, když už škola byla zavřená, tak jsme si nechávali, to jsem nebyl jenom já, ale většinou, jsme si nechávali takový záchodový okýnko otevřený ve škole a lezli jsme po tajmu školou, nebo vylez jsem až nahoru a tam byl profesor Moravec, který tam sám podnikal nějaké svoje sochařství. Takže
mě tam jako pouštěl do té modelovny a nechal mě tam modelovat, i když škola už byla pro žáky zavřena. To bylo super a udělal jsem tam spoustu věcí, jako díky tomu času jako navíc. Byl nejdůležitější Honza Wagner, který nás učil od prvního ročníku. On už vlastně dřív ho pozvali ještě před revolucí, měl učit na Vídeňské akademii. A já vlastně mám pocit teď, že my jsme měli takového vysokoškolského učitele vlastně už na střední škole, který nám šel příkladem a vlastně tou svojí osobností, tím svým umem a těma předkama, který měl. Bydlel v nádherné secesní vile, kam jsme chodili a ukazoval nám věci, díla jeho maminky, jeho tatínka. Chtěl jako nás navíst, abychom se někam dostali v tom, co děláme, nechal nás prostě tvořit v tom našem jako přístupu. On nám neříkal, dělej to takhle, on nás nechal prostě bejt, jako, že viděl jako každý, jako, co dělá, že zhodnotil si to určitě nějak. A tak to prostě bylo jako asi pro mě alfa omega jako celý Hořic, tady ten člověk. Pak tam byly samozřejmě další pedagogové, kteří byli skvělí, třeba ta Dagmar Štěpánková, co nás učila dějiny umění, taky kresbu, myslím, že jsme jí měli na kreslení. No samozřejmě maturitní práce, tak to byla cesta takového kompromisu, ale tu se přiznám, že jsem tenkrát trošku i zbodal, protože jsem dělal takový velký rozpůlený ořech, jo, že mě zajímalo prostě konkávní, konvexní, plný prázdny, takže jsem měl rozpůlený ořech, prázdná skořápka s ořechem. Ale vím, že se mě tenkrát povedlo, že v tom šutru bylo nějaký hnízdo nebo něco a prostě se to proseklo nebo upadně kus kamene a že jsem musel vlastně vysekávat takovou kapsu a dosazovat to tam jako jiným kusem kamene, jiným kusem pískovce. Což vlastně samozřejmě tím šly body dolů, jo. I když ta podstata ty práce jako byla, no ale tohle už pak jako na vzhledu jako tomu samozřejmě nepřidá, no ale tak stalo se, jako jo. To, prostě asi to bylo fatální potvrzení taky v tom, že tudy má moje cesta úplně nevede. Jo, to je vtipný, no. Tak jako moje závěrečná práce v Hořicích byly v podstatě přijímačky na AVU, protože pak mě vlastně jako vyloučili z těch Hořic. Což bylo docela zajímavé. Já mám pocit, že jak tam bylo to konkurenční prostředí, tak tam se ještě jako trošku jako trestal úspěch. Jo. Takže když já jsem se ve třetíáku dostala na tu akademii, tak možná, že pak jsem měla jako, tak jako asi přehnaný sebevědomí. Takže ještě to bylo jako velice krátce po té revoluci a my jako studenti jsme tam udělali takovou jako petici proti tomu řediteli, který byl komunista, že by měl odstoupit a tak. A já jsem to tak jako vzala na sebe, protože jsem měla pocit, že jsem přijata na té AVU, tak se jako můžu víc dovolit. Nakonec mě teda jako vyloučili za nějakou marginalitu, jako pomalovaný dveře nebo něco takového, ale bylo vidět, jako, že už tam jako nejsem vítaná. No a vlastně Adamec, který mě na ty zkoušky připravoval, mě i doporučil, ať vlastně jako odejdu a připravuju se na to studium na AVU, že tak by už v podstatě jsem byla šikanovaná a měla bych jako míň prostoru, než bych sama potřebovala. Takže mojí závěrečnou prací jsou přijímačky na AVU a ty byly úspěšný, takže. Takže tak, no. Jako nějakým způsobem třeba při té mý maturitní práci už jsem řešil nějaký pojmy, jako je pohyb, jak ho zachytit jako v té pevné hmotě, v tom přemýšlení, v tom kameni. To je možná nějaký téma, který se míhá jako v mý tvorbě v současné době, no. Dělal jsem takovou abstrahovanou figuru běžce. Rozmázlo mi se, líbily nějaký ty futuristi a dělal jsem nějakou takovou figurku, no. Já jsem tam měl skvělý teda kamarády, který byli stejný takový chuti jako já, Aleše Bernarda a Davida Moještíka. A s nima jsem podnikal různý kreslení navíc a navíc jsme modelovali a tak. Měli jsme různý vzory. Hlavně Rodena, Michelangela, já nevím, Desideria Setiniana, já nevím koho. Hlavně renesanční vzory. Takže jsme se trošku jako zaslepili sami sebe jako tou projekcí do těch vzorů. Takže jsme spíš končili, nebo já jsem končil
ve smyslu takový jako michelangelovský figury z pískovce, kterou jsem jako volně teda podle modelu dělal takovou přenesenou transmisi a vysekal jsem ji. Jsem za to rád, ale myslím, že to ještě nebyly naše přirozené sklony. Ta Dáša Štěpánková právě se nás snažila odtáhnout trošku od těch takových těch jasných vzorů ke svýmu nějakému pociťování, ale my jsme byli docela takový zabedněný, takže to, ale dneska na to vzpomínám skvěle, že měla pravdu samozřejmě a brzo už po škole jsem si uvědomil, že chyba se asi věnovat převážně renesanci, ale spíš jsme asi měli jít za nějakýma svýma věcma. Úspěšně jsem studium asi úplně neukončila, protože ve čtvrtém ročníku, kdy už jsem věděla, že půjdu na Akademii výtvarných umění, jsem nechtěla jít k maturitě, takže tam jsem měla takový jako chvíli období, že už to nepotřebuju, tu maturitu. Pak jsem se rozhodla teda na poslední chvíli, mě přesvědčili spolužáci, chytří, starší, že bych si tu maturitu měla udělat, takže si pamatuju, že asi během jednoho, dvou dní jsem udělala nějakou tu volnou věc, což bylo zmražený kuře, asi něco takového odlitý. A nějak jako, vím, že jsme to dělali v noci, prostě jako narychlo. A vedle toho jsem teda sekala hlavu otroka od Michelangela, tak to jsem měla hotový samozřejmě, to jsem stíhala. Pak samozřejmě, když jsem se pak dostal na AVU, tak ten šok jako z toho, že ta střední škola má nějakou určitou bublinu a ta AVU je úplně někde jinde, určitě tam jako jiný spektrum lidí, tak byl značný a za začátku jsme moc jako nechápali, kde jsme se to ocitli. Jsme si mysleli, že tam třeba budeme modelovat nebo tak, ale se třeba vůbec nemodelovalo. A si pamatuju, že ty první, jako když první návštěvy v ateliéru byly takový jako plným nepochopení z mé strany, třeba tam někdo řezal prostě motorovkou gauč a pak ho odlejval a někdo dělal nějaký budíky do konstrukcí a vlastně to byl takový šok jako z toho renesančního paradigmatu, taková jako sprcha, z který jsme se, teda já určitě, zpamatovávali tak třeba rok, dva na té škole a pak už se člověk nějak etabloval a bylo to dobrý. Ale pak jako to studium na té akademii, to bylo o tolik jako levelu vejš než ta střední škola, že jsem vlastně začínala od znova, úplně od znova. Tohle to všechno jsem musela zapomenout a začít od znova opravdu s tím jako pomalým, jako novým procesem. Bylo na to jako spousta času a začínalo se jako od základu v podstatě znova. No, ale jako s tím materiálem už jsem seznámená byla, takže asi to jako nebylo úplně od nuly, ale musela jsem úplně to myšlení změnit, úplně jako v obráceně, ale jako v těch rukách už člověk jako něco měl, to jo. Hele, tak vzhledem k tomu, že to bylo furt ještě totáč těžkej, tak já jsem prostě věděl, že na Akádu jít nechci. Protože program, tehdejší program AVU, šel už vlastně úplně totálně mimo mě. Jo, já jsem původně vůbec ani nepřemýšlel nad tím, že by šel někam studovat dál. No jenže potom samozřejmě, protože se mě nechtělo na vojnu, tak jsem nakonec udělal přihlášku na Hradeckou pedagogickou fakultu, obor čeština, výtvarka, kterou jsem teda taky nedostudoval, protože jsem, jak mě bylo řečeno, když mě vylučovali, že nejsem hodnej ty budoucího socialistického pedagoga, nebyl jsem. Takhle, jako pro sebe jsem věděl, co chci, ale vlastně jsem naprosto jasně věděl, co a jak nechci. A to, co a jak nechci, bylo přesně to, co bylo programem vlastně ateliéru na pražský AVU v té době. To, že půjdeme na vysokou školu, bylo jasný od začátku, no, to jako nekončí střední školou. Takže ta kontinuita byla jasná, protože jsme šli k Hendrichovi na figurální sochařství a tak to bylo zase jako to samé, portréty z figury. Tím, že jsme byli u Hendricha, tak to opravdu změna nebyla, protože ten nás zase do ničeho netlačil. Tam to bylo o té figuře a portrétu hlavně a to my jsme chtěli dělat. Že jo? Takže my jsme jako navázali přesně na to, kde jsme skončili na té střední škole, tak jsme navázali na to a šli jsme
tou samou cestou. Kdybych začal takovým tím úplně nejbazálnějším, no tak určitě láska k materiálu. Jo, protože šuter miluju doteď jako materiál ve všech podobách. Samozřejmě ta, jak jsem zmiňoval tu řemeslnou průpravu, tak to je něco, co když si to člověk ošahá, tak to se ti nestratí. To je jako plavání nebo lyžování, jo. Trošku můžeš vypadnout z formy, ale nezapomeneš to. A já vlastně tenkrát i v rámci nějakých takových těch alternativních cest jsem si uvědomil, jak vlastně může být někdy obohacující i pracovat s materiálem, který není úplně 100% kvalitní, no, který ti nabízí nějaký limity. Ať už prostě nějakou vadou, nějakým kazem. A tohleto vlastně jsem si, kromě své volné tvorby, ozřejmil vlastně i občas i na některých sochařských sympozích. Jo, ale to už pak asi souvisí s celkou životní filozofii, jo, že člověk může mít něco naplánovaného, nalajnovaného, ale vždycky nastane nějaká situace, která ti to zalternuje. A když to člověk jako pokorně přijme a, jak se říká, neposere se z toho, tak naopak se z toho dá pak i těžit nejenom pro ten moment ty realizace, ale i pro nějaký momenty další. Jo, takže tohle určitě jo. Z těch hořic si pamatuju jednak ten prach ve vlasech, který vytvořil jako zvláštní tužidlo, pak takový ten štiplavý smrad, jak se tam tenkrát ještě topilo na přelomu prostě těch 80. 90. tím uhlím, tak to město bylo jako v té inverzi úplně jako v takovém jako kouři. No a pak taky chuť takového toho levného vína, co jsme si kupovali někde v drogérii nebo kde tajně. Tak to mi jako zůstává spojený s těma hořicema, jo. Vlastně takový ten prach, smrad a levný alkohol, ale na druhou stranu si myslím, že to je jako esence těch opravdu těch raných devadesátek, který jsem tam zažila. Je tam určitě nějaký takovýto zázemí sochařský, ke kterému se můžu vracet. Určitá taková ta esence kvality sochařství českého, ať už to byl třeba ten Matyáš Bernard Braun v Kuksu, takový to, co mě drží, jako, nebo co mě baví na tom sochařství, k čemu můžu vzhlížet, kam se můžu vracet a z čeho můžu čerpat, tak to by bylo asi něco taková tato, jako by esence kvality českého sochařství nebo pro mě takový základní nějaký kámen, na který můžu stavět, tak to mi ty hořice asi dali. Já si myslím, že tam jsme se vlastně skoro všichni naučili, že není potřeba litovat už provedený práce, že i když jako se nedosáhne to kýženého výsledku, tak celý ten proces je jako hrozně obohacující a není potřeba si rvát vlasy, když se něco nepovede. A to si myslím, že jako dost vychází z té práce s kamenem, kdy člověk opravdu intenzivně a těžce dře na tom, aby dosáhl nějakého výsledku a potom úplně v konečné fázi se něco nepovede a upadne nějaký velký kus té sochy a je to vlastně všechno váji. Takže tohle může přijít a že to není jako katastrofa, tak to si myslím, že jsem se naučil tam. Já myslím, že zbyla ta radost. Že zbyla ta radost z toho něco jako dělat a něco objevovat. To se týkalo třeba v těch hořicích, mě strašně bavilo sekat do toho kamene, kdy ty věci se jako sami od sebe objevujou, že člověk nemusí, musí se jenom naladit, soustředit a jako vnímat tu věc a ona sama se otevírá, takže je to takový překvapení, jestli to člověk dokáže udělat, jestli to dobře cítí, jestli dobře třeba cítí ten kámen. Tak myslím, že všeobecně i to byly takové radostní léta, na který jako rád vzpomínám a myslím, že do dneška to mám, takový ten pocit překvapení, že jsem zvědavý, co se jako třeba v tom ateliéru dneska stane. Nebo je to jako takový dětinský, ale pořád mám takový živý pocit prostě z umění a to myslím, že mám z hořic právě.
Tak já jsem tady vlastně začínal v nějakým 85. 86. ještě za komunistu na takovým speciálním učňáku, co tady byl. A to byl teda přísný režim, takový ten z učiliště, že jak asi si každý pamatuje. A pak až po revoluci teprve jsem se dostal na tu sochařinu sem, a to bylo vlastně revoluční období, takže to bylo hodně, hodně veselý, hekticky. Ale co se týče té výuky, tak jsem měl vlastně štěstí, protože tady přišel jeden starší sochař přímo jako z praxe a ten nás docela rozproudil, takže vlastně to si pamatuju hlavně, jo. Takovou tu energii, že nám ukázal, jak to dělat jinak než za toho režimu, jo. Že to bylo hodně, hodně veselý, jezdili jsme po různých výstavách a jo, nebyla to taková ta standardní výuka, jak jsem si pamatoval vlastně za toho komunismu, bylo to víc otevřený. Vojtěch Adamec starší. Takový divoký, hodně divoký člověk. Mám pocit, že bych se měl k těm studentům chovat víc kamarádsky, než to bylo za mě tady na té střední škole, že ten učitel byl vlastně takový ten nahoře a všichni museli poslouchat, tak spíš je to tak jako víc, bych chtěl, aby to bylo víc kamarádsky takový, no. No mě vadilo tenkrát, že vlastně ten učitel měl nějaký svoje vybraný, jo, kterým se věnoval a na který jako dbal a ten zbytek ho moc nezajímal. A to jsem si říkal, že asi špatně, jo, že ten přístup by měl být ke všem stejný, aby se cítili jako dobře, že? Samozřejmě ten rozdíl v té třídě, nikdo není nejlepší, jo, a ty, co jsou nahoře, pak ty, co jsou dole, aby jim to nepřišlo líto nebo nebyli nějak odsunuty. To jsem tam tenkrát cítil docela, jo, že to tam bylo cítit. Nebo oblíbený, neoblíbený, no, tak to se mi moc nelíbilo. No, to je právě ono, že já mám prváky a druháky a v tom prváku ty malí děti vlastně, jo, to jsou malí děti ještě, tak ty opravdu někteří ani neví, jestli to chtějí dělat, jo, tak je vůbec přesvědčit o tom, že to je správně, že si to vybrali. A ještě do toho namočit a, jo, a zainteresovat, aby začali pracovat sami bez toho nějakého donucení. No. No, tak určitě jako řemeslo. Jsme na té střední škole, tak tam mám to řemeslo. Aby oni se naučili ty řemeslné postupy zvládnout natolik, aby na to nemuseli úplně myslet a spíš se pak věnovat tomu svýmu, když to řeknu, nevím, jestli na střední škole, tomu volnému, aby se nezabývali vlastně tou nepodstatnou věcí, jo. To řemeslo je teda důležitý, ale aby to dělali automaticky. Takže dívat se, naučit se dívat, soustředit, to je hrozně důležitý, aby si udělali na to ten svůj prostor, že když se nesoustředíš, nic neuděláš. A pak samozřejmě práce s tím materiálem, aby to měli opravdu v ruce tu hlínu ošahanou, sádru ošahanou. Jo, aby už nepřemýšleli nad tím technologickým zpracováním, ale nad tím vlastním nápadem, že jo. Aby nebyli omezeni tady v tom. Myslím si, že to je jedna z mála škol, která ještě funguje na té úrovni s tím materiálem, jo. Práce s materiálem, jednoznačně. Že si ty studenti tady ochytají úplně všecko. Není už to takto jako striktní, že bychom měli jenom ten kámen, jo, už se tady zkouší i nový materiály, moderní, jo, ale furt, jo, je to těma rukama, hlava, ruka, jo. To si myslím, že je docela tady výjimečný, no. No tak já na ty léta vzpomínám jako na prostě veselá léta ve veselém společenství, kdy vlastně po té základní škole tak člověk úplně zde povokřál, protože tady byla skutečně už skupina takových jako podobně navlněných lidí. No a samozřejmě ta náplň, že ty výtvarné činnosti tak člověka velmi uspokojovaly. No a ten cíl si myslím, že byl podobný jako dnes, nějak se naučit základům toho řemesla.
No tak určitě v jistém smyslu, že jo? Ale člověk sám přemýšlí, jak jakoby tu výuku nastavit pro ty studenty, aby se jednak něco dozvěděli, něco naučili a aby je člověk neotrávil. Já si skutečně myslím, že tady to, co my děláme, tenhle segment vlastně výtvarný, tak člověk musí dělat s nějakým nadšením, že jo, těšit se do té práce. Tak si myslím, že se jakoby snažím, nebo nevím, nakolik se mi to daří, ale nastavit v těch ateliérech podmínky takový, aby tam ti studenti chodili rádi. Samozřejmě nějaký mantinely tam jsou, že jo. Myslím, že jsem jakoby přísná, ale prostě musí to být zábava. Samozřejmě jsou věci, které člověk se snaží třeba dělat jakoby jinak. Trošku je víc jakoby rozpřemýšlet, nebo uvědomuji si, že my jsme tehda, že tam ten otisk toho pedagoga byl takový vehementnější, že jsme občas získali až takovou jako maníru, kterou se z nás potom snažili vymlátit potom v tom navazujícím studiu. Tak to si myslím, že dneska máme takový trošičku jiný přístup v tom, jako v tom projevu, takovým tom osobitým, že spíš ty děti necháváme, nebo studenty necháváme tak nějak se svobodněji vyjádřit. Jo. V podstatě jsem vedoucí oboru restaurování, který tenhle obor je trošku specifičtější než ten obor sochařský v tom, že hodně realizujeme kopie, kde člověk opravdu se musí snažit se vciťovat do toho, nejenom, že tu hlavu musí nějak vybudovat, postavit, že jo, ale musí se umět vcítit do toho autorského rukopisu, tak se snažím jim vštípit takovou jakoby pokoru pro tu předlohu, jo, tak v tom jsem jakoby asi přísnější. No tak asi je to určitě kontakt s tím materiálem, kterým je kámen, kde si myslím, že v takovémhle rozsahu se to asi v republice nevyučuje. Že skutečně ty studenti tady dělají zajímavé věci, to se velmi posunulo, že třeba za nás, tak samozřejmě maturitní práci jsme si realizovali v kameni podle nějakého vlastního návrhu, ale jinak v těch dílnách hodně se jakoby dosekávalo po těch předchozích ročnících. Teď si myslím, že se to v tomhle ohledu posunulo, že spousta studentů si zrealizuje jakoby tu věc vlastně od A do Z, od toho prvopočátku, jo, až po ten finální materiál, tak vůbec ta škola, ten celý areál má nějakého genia loci, který je jakoby opravdu přitažlivý. Když sem člověk přijde z té základní školy, tak je to prostředí pro něj zajímavý. No a to společenství těch lidí, že, kteří jsou lecčem specifičtí a je to taková podobná krevní skupina. No. Takže a takový to šutráctví, to si myslím, že to je velký bonus, že ty lidi k sobě vlastně inklinují po celý zbytek života, že jo. Máme starý šutráky, který, když sem přijedou, tak jim zvlhnou oči, že jo. Těžká otázka, ale myslím si, že, jak říkám, že ta škola si myslím, že v určitou dobu byla v takovém propadu, kdy jako i tou odbornou veřejností nebyla přijímána moc vstřícně, moc pozitivně. Tak si myslím, že teď jako v posledních těch pár letech se sem dostalo pár lidí, kteří opravdu, že jo, mají to odborné vzdělání, jsou praktikujícími výtvarníky, že jo, sami prostě něco dělají, mají nějakou představu o tom, jak a co budou teda předávat, vyučovat. No, pak jsou taky jakoby čerství, že jo, to tam hraje asi taky velikou roli, no a to se pak jakoby propisuje do těch výsledků. Tak zkušenost byla taková, že vlastně po revoluci se tady na škole odsklo několik zajímavých lidí, jako byl třeba Vojtěch Adamec nebo Eleny Lemnická, kteří přinesli jakoby zcela nový přístup. Ještě mě napadá jméno Jan Wagner, že, který byl se školou taky spojený bytostně, vlastně několik generací tady ty rodiny. Doba byla taky dopřející v tom, že probíhaly nějaké první výjezdy do zahraničí, že? To znamená směrem na západ, takže měli jsme šanci vidět umění aktuální, že? Což do té doby bylo taky značně limitované, protože samozřejmě
i literatura v těchto končinách byla míň dostupná, internet v tu dobu neexistoval, takže člověk získával nějaký povědomí, co se v tom umění vlastně odehrávalo třeba v průběhu toho 20. století a co se dělo aktuálně v tu dobu. Já pedagogicky činný jsem v podstatě 24 let už, jo. Takže vystřídal jsem několik uměleckých škol po celé republice, takže v podstatě se mě tady pak prounulo to, co jsem získal tady během studia a nějaké postřehy toho, jakým způsobem fungují ty ostatní školy. Jo. Tak určitě, co jsem považoval za nezbytné zachovat, tak je to, co dělá tady tu školu školou, a to je v podstatě ta jedinečná tradice práce s kamenem. A vlastně i jako umělecké řemeslo jako takové, protože škola je vlastně jedinečná zvládnutím sucharské reprodukce. Jo, to je vlastně jedinečná technologie, která si troufám říct, že na takové úrovni je vlastně spravována pouze tady v Hořicích. Tak mluvil jsem o té tradici, to je jasné, ale sochařství se samozřejmě zejména během 20. století jako výrazně posunulo, odkrylo se obrovské spektrum materiálu i prostředků jako vyjádření, vstoupily do toho multimediální prostředky, sochařství vystoupilo do volného prostoru, že jako je land art, environmentální tendence. Tohle všechno je potřeba reflektovat i u takhle jako veskrze tradičně zaměřeného oboru. Nakonec škola byla vždycky přirozenou líhní vlastně talentů, který pokračovali dalším studiem na vysokých školách a v tom se snažíme vlastně pokračovat. Jo. Takže naším jako úkolem je nejen připravit toho sochaře tradičního zaměření, ale v podstatě připravit eventuálně i osobnost, která bude schopná reflektovat to, co se v tom umění v sochařství aktuálně odehrává. Určitě ta esence vychází z toho, že ten mladý člověk je jako přirozeně přinucený se pohybovat v prostředí, kde ta kvalitní sochařská díla má doslova na dosah. Jsou tady prostě díla těch význačných absolventů, ale jsou tady třeba modely antiky a tohle všechno. Hořice nakonec jako město jsou plný sochařských děl, ta tradice tady je vepsaná doslova na každém kroku. Někdy možná to prostředí je daleko intenzivnější impuls než sebelepší jako slova učitele, který se snaží nějakým způsobem motivovat. Si myslím, že to prostředí je velmi jako silná záležitost v tomhle směru. Těch 10 let, co nějakým způsobem tady působíme, musím říct teda, že nás tady působí vlastně vícero, jako ostatní kolegové asi k tomu taky něco řeknou, tak došlo v podstatě k jakési generační obměně a dnešní vyučující jsou v převážné části vlastně absolventi škol až 90. let nebo někdo i po roce 2000. Takže je tady už jako jistý oproštění se od těch nánosů minulosti, že jo? Takže to samozřejmě se v tom projevu musí přirozeně zrcadlit. Nicméně ta situace toho uměleckého školství je celkově docela komplikovaná. Je to jakási externalita, kterou vlastně třeba ministerstvo školství není schopno jako příliš reflektovat. Jo? Jinak, když člověk má nějakou zpětnou reflexi třeba ze zahraničí, tak to naše umělecké školství je vlastně v něčem jako velmi jedinečný právě v uchování ty tradice toho uměleckého řemesla. A my dneska čelíme jako poměrně silným tlakům, kdy je to vlastně jakýsi balanc na hraně, aby se to řemeslo ještě udrželo, protože mnohdy právě vyučující, kteří jsou s těmi obory přímo spojení a jsou v praxi taky zapojení, a ono to je jako nezbytný, tak to školství taky opouští, jo, a to je jako velký neštěstí a tím vlastně je tady to velký riziko, že některé ty obory můžou mít sestupnou trajektorii anebo úplně zaniknout.